Krásný den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám paní Renatu Kiaru Vargovou. Dobrý den. Dobrý den, zdravím diváky. Vy jste terapeutka a publicistka, říkám to správně? Ano. Řekla byste nám váš osobní příběh? Tak já jsem se narodila v Praze, kde jsem žila do svých 48 let. Pracovala jsem jako novinářka v různých ekonomických redakcích převážně. A když mi dospěly děti, tak jsem se cítila vyhořela. Přemýšlela jsem, co se životem. Už mě nebavilo chodit po tiskovkách, pořád schánět nová a nová investigativní témata. A nejlépe mi bylo na malé chatičce, kterou jsem zdědila po dědečkovi z 60. let minulého století. A hledala jsem cestu, jak se tam uchýlit, nebo jakou možností tam být co nejdéle. No, takže jsem udělala takový skok do neznáma a v podstatě jsem opustila Prahu a odstěhovala jsem se na venkov s tím, že jsem si tam nejdříve pronajala malý byt, abych zjistila, jestli tam dokážu vůbec žít a jestli se uživím. No a když jsem po 2 letech zjistila, že jo, tak jsem si na té zahradě dědečkovi postavila malý soběstačný dům. Vy jste se ho postavila sama během roku, je to tak? No, já jsem se v lednu rozhodla, že bych chtěla příští Vánoce už strávit ve svém domě. Takže jsem měla v březnu stavební povolení, v červnu jsem začala stavět a na Vánoce už jsem opravdu bydlela. To musel být tedy výživný rok. Byl to velmi výživný rok. Mnohokrát jsem si sáhla na dno, ale díky vesmíru a různým okolnostem se to všechno podařilo. Vy jste u té příležitosti napsala knihu. Já ji divákům ukážu. Řekla byste nám, kde jste čerpala inspiraci, samozřejmě u té vaší stavby, ale co vás osvítilo, se tak dá říci? No, já jsem si vedla jako stavební deník, protože já ráda fotím, ráda píšu, takže jsem si pro sebe psala, jak ta stavba probíhá a dělala jsem k tomu fotodokumentaci a spousta lidí se mě na to ptalo, že by to chtěli vidět nebo jako, že je to zajímá. Takže potom jsem dostala vlastně nabídku vydat ten můj stavební deník a já tomu říkám i pocitovník, protože jsou tam vlastně i moje různé prožité emoce. Vydat knižně, takže je tam vlastně, není to návod přímo na stavbu nebo na stavění, ale já jsem se snažila, aby ten dům byl ekologický, soběstačný, nezávislý. To znamená, že já odebírám pouze vlastně elektrickou energii, jinak mám všechno svoje. Mám tam tříděné vody, to znamená zvlášť odpad takzvané šedé vody, zvlášť záchod. Tu šedou vodu pouštím zase na zahradu. Vodu mi ohřívá sluníčko. Takže mám takový krásný pocit, že ta voda vzejde ze země, projde mým domem, já ji s láskou spotřebovávám a zase ji odevzdávám té zemi. To je krásný koloběh, pro mě úžasný. To zní skvěle. A všechny informace jsou dostupné v knize, je to tak? Víceméně ano. Vy jste se přestěhovala z velkého města na vesnici. Je něco, co vám chybí? No, nechybí mi vůbec nic. Já, jak jsem vlastně přišla na tu vesnici z poměrně náročného novinářského prostředí, tak jsem si úžasně užívala ten klid a vlastně jsem začala přemýšlet, kdo jsem já, kam jdu a co vlastně já chci, protože jsem si uvědomila, že většinu života jsem žila podle potřeb ostatních, ať to byly rodiče, šéfové, děti, partneři. A já jsem znamením rák, takže pro mě je důležitý jako domov a i teda jako možná lidem umět vyhovět, ale zjistila jsem, že jsem zapomněla na sebe. Takže jak jsem se ocitla na té samotě, tak jsem začala hledat samu sebe, nemám vůbec televizi, už několik let, rádio poslouchám minimálně, ale za to jsem začala daleko víc vnímat zvuky a potřeby přírody a nalaďovat se na ně a je to krásný a mnohmotný svět. Říkala jste, že jste začala vnímat více přírodu. Jak se to projevuje? Tak já jsem si ten dům postavila vlastně v místě bývalé chatičky, kterou koupil dědeček v 60. letech minulého století a je tam původní stará zahrada, bývala to louka,
To znamená, že je plná kopretin, bylin, zvonečků, mateří doušky, kontryhele, hermánku. A ta louka je nesmírně vonavá. A já jsem si vlastně začala zajímat o ty byliny, o to vlastně, jakým způsobem komunikují s člověkem, s jeho energií. Když jsem stavěla ten dům, tak jsem si dala do základové desky různé krystaly, pracuju s prvky vlastně posvátné geometrie. A nějak jsem si uvědomila, že ta zahrada to vnímá jako velmi pozitivně. A když třeba onemocnil strom, tak jsem mu tam dala krystal a on se uzdravil. A došla jsem vlastně až do stádia, kdy se třeba zeptám té byliny nebo rostliny, jestli už ji jako mohu otrhnout. A ona třeba řekne, že ne. Ale já nikdy nejsem připravená to jako přijmout, že? Že to naše ego nebo ty naše potřeby často převyšují potřeby té přírody. Takže vlastně základem je se stišit, tu přírodu jako vnímat všemi smysly a zároveň ji naslouchat a respektovat ji. To zní jako ráj. No, ono to vlastně pro mě ráj je, ale uvědomuji si, že každý potřebuje něco jiného a někdo by si třeba za ten ráj představoval úplně jinak, ale já jsem vlastně tady šťastná. Pro mě je třeba důležité, aby v té zahradě byly rovnoměrně vyvážené všechny živly, protože my jsme ve městě na živly zapomněli, jo, a vnímáme jenom, když je třeba extrémní liák nebo když extrémně fouká vítr, ale to, že ty živly tady s námi stále jsou a že je potřeba s nimi nějakým způsobem komunikovat, protože jsou obsaženy i v nás. Takže já tam mám vlastně rovnoměrně zastoupenou vodu, vzduch, zemi, oheň a stále se na ty živly nějakým způsobem nalaďují a oni zase pomáhají udržovat rovnováhu ve mně. Takže je to taková jako přirozená plynoucí interakce, která mě činí šťastnou. Mohla byste to více rozvinout, protože pro mě jako pro totálního laika, když řeknete, že na zahradě a v domě musí být vyvážené živly, tak já vůbec nevím, co si pod tím mám představit. No, vlastně základní živly, které tady v našich podmínkách známe, jsou vzduch, oheň, voda a země. Někde to bývá ještě dřevo a kov, ale já teda pracuji s těmi základními prvky. A jako první vlastně je vnímám v té zahradě, protože člověk do té přírody a do té zahrady přijde vlastně až jako druhý. Ta příroda tam nějaká je. A já bydlím v oblasti, která se jmenuje Moklina a je tam, býval tam opravdu močál, takže je tam hodně vlhko, ale mě to nevadí, já mám vodu ráda. To znamená, že jsem začala tou vodou, abych tam udělala nějaký mokřad. Mám tam jezírko, kde je spousta života, takže to je zastoupení té vody a voda je v našem těle zastoupená v krvi, v emocích, v slzách, v tekutinách. A v podstatě nějakým způsobem si to člověk pohledem třeba na tu vodu zvědomí. Potom, co se týče třeba živlu ohně, tak já mám v domě kamna, topím dřevem a zároveň na zahradě mám na jižní straně, která vlastně odpovídá živlu ohně, tak tam mám ohniště, kde nějakým způsobem dělám rituály u příležitosti třeba slunovratů, rovnodennosti, významných svátků. Vzduch je tam zastoupen takovým zvláštním způsobem, protože ten v běžných podmínkách viditelný není. To znamená, že já mám po zahradě, na stromech, na terase domu různé zvonkohry, ať už jsou to zvonkohry koši, nebo i sama vyrábím z různých prostě materiálů přírodních, jako jsou lasturky a podobně. A vlastně podle intenzity toho větru tam je neustále během dne nějaká hudba, která podle toho, jak silně vlastně ten živel větru působí, tak intenzivně hraje. A když tam třeba nějakou neznalou návštěvu, tak lidi odbíhají, mají pocit, že jim zvoní mobil. Ale oni zvoní vlastně ty zvonkohly ve větru. No. A potom živel země je úplně základní. Země je vlastně jako naše matka, já ji vnímám jako Gáju, jako bytost. A chovám k ní vlastně úplně stejné city jako k lidem, jako k člověku. Když si třeba člověk řekne, mám rád zemi nebo naši matku zemi, tak jsem si uvědomila, že ji mám ale třeba ráda jinak než lidi.
Ale je možný rozlišovat lásku k zemi, lásku k lidem. Vždycky je to láska, že jo? Takže já třeba, když tam je krtek, který tam udělá ten kopeček, tak já naberu tu zeminu, si k ní čuchnu a vidím, jak je plná života, jak voní. Jo? My jsme zvyklí většinou vnímat tu přírodu jenom, když třeba intenzivně voní nějaká květina nebo někde nějaký zápach, ale i obyčejná věc jako hrst zeminy nádherně voní. Je krásné vás pozorovat, jak se hovoříte o tom vztahu k planetě nebo jako k zemi. Jde z vás nádherná pokora a vděčnost. A myslím si, že tím, že dáváte tuhle tu energii rostlinám, zvířátkům nebo zemi, že se vám to potom moc vrací. V hezkém slova smyslu. Děkuji za vaše slova, to mě moc potěšila, zahřála u srdce. A já to jako vnímám velmi silně, že jsme spojeni, narodili jsme se sem na zemi a nějakým způsobem je v pořádku, když ji vnímáme, když ji máme rádi, když vidíme, jaké nám dává dary a když se na ní naladíme, tak ona nám dokáže dát přesně to, co potřebujeme. A já vnímám, že třeba na té louce, která tam je řadu let, desetiletí, tak každý rok tam roste výrazněji zastoupený úplně jiný druh rostliny, byliny, kterou třeba člověk potřebuje. Jo? A myslím si, že to vědomí každé lidské bytosti a jejího vztahu k přírodě se potom promítá i do kolektivního vědomí, do toho pole, prostě ty vibrace toho souznění a lásky s přírodou a ona nám potom vlastně přináší to, co potřebujeme. A v momentě, kdy ji ignorujeme nebo se snažíme ji znásilňovat, tak ona se brání různými živlovými pohromami a podobně. Jo? Čili jsem se domnívám, že když budeme snížit v souladu, takže nebudeme muset čelit třeba mnohým katastrofám. Co třeba pro vás znamená nedostatek vody? Co jak my jako lidstvo děláme špatně, že příroda takhle reaguje? Víte, já se necítím jako být odborník na to, abych odpovídala na nějaké klimatické změny, ale sama třeba cítím z vlastní zkušenosti nebo co vidím v kraji, v kterém žiji, že jsme vodu a vodu v krajině velmi znásilnili. Že jsme udělali umělá koryta, vyschly mokřady, prostě udělali jsme přehrady tam, kde ta voda třeba ani být nechce. Chybějí meandry v řekách a ta voda vlastně nemůže rovnoměrně zaplavovat tu zemi, jak potřebuje, jako živel se cítí spoutaná a nesvobodná a nějakým způsobem to lidem potřebuje dát najevo, že tohle není cesta, že ta cesta je ve spolupráci a hlavně v respektování potřeb. Domnívám se, že říká se, že svoboda někoho končí tam, kde omezuje druhého, ale to není jenom v mezilidských vztazích, to je i v té přírodě. Ona je živá a my ji nemůžeme spoutávat podle našich potřeb, podle ega a podle toho, aby nám ona sloužila. Ona nám bude sloužit, ale tak, jak ona potřebuje, ne tak, jak vymyslíme. To jste řekla moc pěkně. Co by se měli udělat proto, aspoň podle vašeho názoru, aby živly byly vyrovnané v rovnováze a v harmonii? Podle mě úplně stačí si jich všimnout. Uvědomit si, že ty živly tady jsou a oni i odpovídají určitým orgánům v těle. Jo? Například živel větru odpovídá plícím. To znamená, že zkusit se třeba několikrát za den vědomně nadechnout. Uvědomit si, že ten dech je základem života a že dýcháme vlastně nevědomně. Jo? A párkrát se prodýchat a tím pádem si vlastně ten živel i uvědomíme. Jo? A podobně je to s dalšími. Třeba oheň je propojený se srdcem, s vášní, s touhou. Voda je zase propojená s krví, země propojená s kostmi. A vlastně uvědomění si těch živlů a přenesení je do těla si myslím, že pro začátek úplně stačí. A potom se s tím dá různě pracovat dál. Zmínila jste, že příroda umí být velice inteligentní a podle toho, co je nedostatkem, tak nám dá. Řekla byste nám, čeho jste si všimla, že minulý rok nebo tento rok je v převaze na loukách nebo co roste teďka za rostlinky?
Ano, je to velmi zajímavé, že každý rok roste něco jiného. Ta příroda vlastně potřebuje třeba nějaké prostředí k tomu, aby se tam těm rostlinám dobře dařilo. A když tam přijde člověk a energie toho člověka, tak ona se dokáže nacítit a nějakým způsobem mu dát, co třeba potřebuje nebo co mu chybí. Mně připadalo, že v těch loukách, nejenom na té mé zahradě, ale vůbec v tom okolí loni, rostlo poměrně hodně řebříčku nebo rostlin, které pomáhají vytvářet imunitu. A letos zase bych řekla, že zatím začíná být vidět hodně bylin, které vlastně souvisí s ženskou energií. Je spousta kontryhele. Nepamatuju, že by louky byly plné tolika kontryhelových listů a květů. Je spousty krásného jetele, roste mateří, douška, kvete velmi bujaře. To znamená, že se domnívám, že ta příroda nějakým způsobem chce, aby ženská energie se probudila, aby ucítila tu krásu, jemnost, a v podstatě i ty květy jetelové nebo mateří douškové jsou růžové, ty jsou zase propojené se srdeční čakrou. Jo? Takže když člověk si toho opravdu jenom všímá, jenom se podívá, tak si uvědomí, jak je to všecko krásně propojené a jak na té cestě životem jsou samá znamení, jak jenom je vzít a umět je použít. Jenom jí vidět. Jenom je vidět a vnímat. Zastavit se, ale ono to je o tom přítomném okamžiku. Protože mě to taky velmi dlouho trvalo, než jsem se naučila se naladit na přírodu. Člověk je zvyklý přemýšlet třeba nad tím, co bylo, nebo se třeba někdy i strachovat o to, co bude, nebo si něco plánovat. Ale domnívám se, že velmi důležité je žít tady a teď. Vypnout tu mysl, která pořád běží v nějakým prostě otáčkách minulosti nebo budoucnosti, a zastavit se, podívat se a vnímat. Aspoň třeba na půl minuty denně. A potom to prodlužovat a prodlužovat a člověk se dostane do takového přirozeného rytmu plynutí. A ty krátkodobé věci, které řešíme, řešit spíš spontánně a intuitivně, než to nějak plánovat. Máme tady před sebou na stole krystaly. Řekla byste nám o nich trošku víc a podělala byste se s námi ještě o jeden tvar, který jste přinesla? Ano, moc ráda. Mě si energie krystalů tak jako přitáhla. Já se vlastně ani nepamatuju, kdy jsem měla první krystal. Řekla bych spíš, že oni si našli mě, než já bych našla je. A když jsem je třeba dávala do té základové desky, tak se lidé divili, nebo přišlo jim to jako zvláštní, a mně to přišlo naprosto přirozené a samozřejmé. A prostě ta energie krystalů pro mě znamená taky jako nějakou formu komunikace. Jo? Třeba univerzální čistý krystal, který obsahuje všechny spektra energie, je čistý křišťál, třeba zastoupený tady. Tady je ametyst, který je vlastně zase nějakým způsobem zdůrazňuje duchovní energii. Tohle to je angelit, kde vlastně se promítají bytosti andělské, a které nám pomáhají v našem životě, na naší cestě. A mně přijde jako dokonalé propojení krystalů s prvky posvátné geometrie. Posvátná geometrie je opět oblast, která mě neuvěřitelně oslovila, a v podstatě vy máte jako symbol květu života taky jako základ komunikace. Ten je absolutně ve všem obsažený a většina lidí už ho zná, ale existuje i spousta dalších prvků, s kterými zatím třeba moc veřejně nepracujeme nebo nejsou tak známy. Já jsem tady přinesla symbol, který sjednocuje vlastně všechny čtyři živly. A mám ho venku, mám ho na zahradě a je vlastně jakoby úctou, pro mě projevenou úctou k těm živlům. Uvnitř je modrý avanturín a ta modrá zase je barvou komunikace. Jo, to znamená, aby vlastně všechny ty čtyři živly spolu ladně komunikovaly v rámci teda přírody, domova, v rámci lidského ducha. A vidím to jako velikou jednotu vlastně toho vnitřního nastavení člověka, jak se odráží v prostředí, v kterém žije, a v tom širším prostředí spojeném s přírodou. Dokázala byste nám říci, co se stane, když žijeme v prostředí, které je neharmonické a i živlově nevyvážené? Jak to na nás může působit? Tak já vnímám, že energie člověka a jeho nastavení vytváří
to širší prostředí. To znamená, že velmi záleží na tom, kde je a jakým způsobem ho ovlivňují energie. Já se domnívám, že v městě jsou ty energie velmi zhuštěné a ty přírodní k nám tak nemohou skrze různé nízkovibrační energie, jako jsou strachy nebo problémy lidí. Četla jsem kdysi, že byl takový zajímavý výzkum, že lidé, kteří bydlí ve vysokém patře v domě a jezdí do práce autem a v práci jsou opět ve vysokém patře, takže mají velké problémy s krevním tlakem a s uzemněním, protože oni opravdu nejdou nohou po té zemi. Já jsem třeba si uvědomila, že pro mě je velmi silná, ukotvující a uzemňující síla být bosa. Chodím hodně bosa, vlastně dotýkám se tělem země a to mi připadá jako, že úplně čerpám z té země energie. A to se v tom městě jako moc nedaří, nehledě na to, že tam je spousta ploch zabetonovaných. Jo? Takže věřím, že každému člověku a každé generaci přináší život buď ve městě, na venkově, nějaké benefity a asi si každý musí dojít sám k tomu, co ho těší a co potřebuje. Já třeba, když jsem byla mladá, tak jsem takhle vůbec neuvažovala. K tomu musí člověk asi dojít prostě postupně. A myslím, že třeba ještě častěji ženy než muži, protože žena je primárně s tou zemí jako propojená a většina těch bylinářek, kořenářek jsou spíš jako ženy střední a starší generace, kdy už vlastně mají na to čas. Už nějakým způsobem třeba vyrostou děti nebo v kariéru už mají dobře třeba rozjetou, takže se můžou věnovat ostatním věcem, na které do té doby nebyl čas. Takže jako na to univerzální recept asi není, to si musí člověk každý najít v sobě, ale důležitý je se zastavit a říct si, co vlastně opravdu chci. Chtěla byste na závěr si představit, že tady vedle mě nebo za kamerou stojí planeta. Co byste jí chtěla říct, co byste jí chtěla vzkázat? Nebo za co poděkovat, nebo o co jí poprosit? Úplně takhle spontánně, jak jste mi tu otázku položila, tak mě napadla ona technika Ho'oponopono. Děkuji ti, miluji tě, omlouvám se a prosím za odpuštění za sebe i za nás všechny. Je to živá bytost a děkuji, že jsem se tu mohla narodit. My děkujeme vám za krásná milá slova. Děkuji moc za pozvání. Mějte se krásně.